Tak zdravím vás, tady Incognito.cz a zdravím vás u hry Counter-Strike 1.6, jak už můžete vidět, a začínáme novou hru. Jsem nový let's player na YouTube a tohle bude jedna z mých her na YouTube, jakože. Tak, teďka už si můžeme vzít, ale asi nebudeme mít peníze. Jako hrál jsem to před několika roky, takže asi to nebude zrovna všechno nejlepší a tady nemáme náboje, takže je nám to úplně k ničemu. Je mi 14 let, jsem z Brna, jako Counter-Strike jsem hrál asi 2krát v životě, takže jako neočekávejte ode mě nic. Sakra. No, snajpeři. Nečekejte ode mě nějaký zázrak, protože já spíš hraju takový ty nějaký hry jako Assassin's Creed a tak. Takže jako, abyste ode mě nečekali něco. Budu natáčet asi teďka Minecraft, Counter-Strike, Assassin's Creed, asi nejspíš, podle toho, co budete chtít. Mám facebookovou skupinu, tak můžete zčeknout, to bude v popisku videa. Hlavně přihlašte odběr, čím víc odběratelů, tím kvalitnější budou hry. A tak dále. Tak. Nacházíme se v mapě The Dust 2. A jak to tak vypadá? Tak už položili bombu. A teďka to tady asi buchne. No, říkám, to nevadí. Hrajeme dál. Mám tady jiný skiny na zbraně. A co k tomu dodat? Tak teďka hrajem. Začal jsem dřív s let's playováním, ale teď jsem začal s nějakým pořádným. Incognito mě ten název tak trošku jen tak napadl. Jdeme ze zedu, zadní vrátka takzvaná. Aha, už položili bombu. To jsou naši, dobrý. Jdem. Dáme. To jsou taky naši, počkejte. Jakož by to mělo. Dobrý. Do prdele. Sakra, on měl snajperku. Sakra. Hej, ale jsem nějaký pátý? Nějak tak? No je špatný. Protože to hraju snad po druhé. Ale ty skiny na nový, ty se měly být teda určitě víc než tam ty. Nevím. Je to takový hezčí. Tak jdeme. Se všichni postřelili. Chudáka. Dneska je to taková informačka, seznámení se mnou. Takže nečekejte moc dlouhý video. Teďka to mám tady trošku. Do prdele, je sniper zase. No, 2 killy, 3 úmrtí, no to není moc dobrý, ale nevadí. Tahle hra asi teďka začala. No, je jedno. Asi při 4. úmrtí se s váma rozloučím, protože, chápete, je to jenom informační video, takže
teroristi trošku vyhrávají. My si dáme tady FAMAS. Byla špatná zbraň. Že tady všichni házou pořád ty granáty úplně na nic úplně. To dělá strašný zvuk. To je jedno, Call of Duty možná budu natáčet taky. GTA 4, možná multiplayer. Nevím. Podle toho, jestli si koupím na Xbox nějaký tu krabičku, taková ta natáčecí, taková ta věc. Budem po dávkách střílet. Bude lepší. 3 úmrtí. A jo, to jsou moji. Pozor, tady byl nějaký. Dobrý. Tady jsou. Borec šel asi položit bombu. Ale teďka nevím kam. Jo, vyhráli jsme a s tímto se teďka s váma loučím a uvidíme se příště. Nevím, u nějakého videa bude možná, můžete hlasovat na určitě na mojí facebookové skupině, co byste chtěli, Minecraft, Counter Strike a možná Assassin's Creed, podle toho, jednička Assassin's Creed, jo, zatím. Takže si když tak vyberte a zdarec.